rámci prázdnin je pro všechny věkové generace, pro děti, dospělé, babičky. Každý si v programu najde to, co ho baví. Že nemá svědomí. Jste malej zahradce,
tam tři růže. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí se démoře. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí se démoře. Kobylka malá, kouká se hledá, kouká si nechce stát. Tak já to mám rád, než se na mě zpěvá, kumíčku nechce dát. Tak já to mám rád, když se na mě zpěvá, kumíčku nechce dát. V divným bytě srdce našel, chuť trávy spálen. Já jsem si jen trochu zašel, holka jenom kčí rameny. Zpívá Nevinaši
to nic, děláme to pro radost, že? Tak, to jsme chtěli říct, tohle se dělá pro radost. A jak vidíte, možná podle výšek postavy, tak jedna kategorie nad 180. Thank you.
Čau, Luci. Čau. Jestli chcete,